pořadí již 8. ročník sportovních her uspořádala tělovýchovná jednota Dlouhá Třebová společně s obcí ve svém areálu na Starém Hřišti. Za krásného počasí si našlo cestu ke sportování velké množství obyvatel obce, ale také z okolí. Nechyběla skvělá nálada, občerstvení, ale především výborné sportovní výkony. Příchozí se zaregistrovali, poté vyplnili přihlašovací lístky a obdrželi startovací čísla. Pořadatelé připravili pro návštěvníky sportovní aktivity, závody a soutěže pro všechny věkové kategorie od atletického víceboje nejen pro děti, ale také smíšené běžecké štafety, turnaj ve volejbale a nohejbalu, pohybové hrátky pro nejmenší, lidový běh pro všechny, turistický pochod a běh z Dlouhé Třebové na Anderlův chlum či rychtářský pětiboj. Vše zahájil atletický víceboj, který se skládal z hodu míčem, skoků přes překážky, sprintu a skoku do dálky. Po ukončení každý účastník obdržel pamětní medaili. Na místním víceúčelovém hřišti probíhaly pohybové hrátky pro nejmenší účastníky. Děti si vyzkoušely atletické disciplíny, různé zábavné pohybové hry, za což po absolvování obdrželi medaili a malou odměnu. Závodilo se také v běhu, a to v několika věkových kategoriích. Velmi atraktivní byly závody smíšených štafet, kde běželi soutěžící včetně jednoho dítěte do 8 let, jedné ženy nebo dívky a jednoho dospělého. Dle věkové kategorie se běželo 1 až 4 kola v areálu hřiště. Velmi působivě vyzněl závod, kdy družstvo dívek místního téje oddílu velmi sympaticky počkalo na své kamarádky a společně ruku v ruce proběhli cílem jako první. Soutěžilo se také na krásném antukovém hřišti u tělocvičny, a to ve volejbale. Družstva dosahovala na amatéry velmi dobrých výsledků. To samé se však dá říci i o soutěži v nohejbale v místní tělocvičně. I zde předvedli sportovci skvělé výkony.
Rychtářův pětiboj, tak nazvali organizátoři soutěž pro 4 kategorie ve složení muž, žena, mládež a dítě. Proběhla v sále a venku v místním hostinci. Soutěžící si vyzkoušeli kuželky, hod pivním víčkem, dovednost s míčem, hod šipkami na terč, ale především spírání sudu bez piva, u dospělých pak s plným sudem. V odpoledních hodinách následovalo slavnostní vyhlášení výsledků a ocenění těch nejlepších. Každý účastník obdržel diplom a medaili jako vzpomínku na úspěšný závod. Vyvrcholením sportovního dne byl 12-kilometrový běh z obce na Andrlův Chlum a zpět. První síly si to rozdali na férovku, a to bojem až na cílové pásce. Obdiv však zasloužili všichni, kteří se běhu zúčastnili, ať už od těch nejmladších, tak až po ty dříve narozené. Osmý ročník sportovních her v Dlouhé Třebové se opravdu vydařil a tak poděkování patří nejen vzorné organizaci, ale také soutěžícím a v neposlední řadě fandějícím divákům.